Vznášíme se nad Odtradovickým jezem, kde začíná další proces získávání pitné vody z Kárenské oblasti. Vodu tu odebíráme přímo z řeky nad jezem. Ten zajišťuje dostatečnou výšku hladiny vody a následně ji dopravíme do úpravny vody v Sojovicích. Kvalitu vody monitorujeme už tady a pokud s ní něco není v pořádku, z Velína v Káraném se dá přítok okamžitě vypnout. Než se podíváme do Sojovic na pískové filtry, užijete si trochu adrenalinového zážitku. Držte si klobouky, uděláme průlet nad hladinou. Sojovická úpravna, kde vodu z jezery zbavíme největších nečistot na pískových rychlofiltrech a pak ji načerpáme sem. To, co pod sebou vidíte, nejsou žádné plavecké bazény, ale obří vsakovací vany. Přefiltrovaná voda z jezery se napustí do nádrží, které zabírají plochu až 7 hektarů a pomaloučku se vsakuje do podzemí. Tam se pozvolným pohybem ve štěrkopískovém podloží voda zbaví zejména organických látek a zároveň se obohatí o potřebné minerály. Dno těchto van, kterých je tady 15 a jsou široké od 10 do 30 metrů, hluboké 2,5 metru a dlouhé 100 až 500 metrů, je tvořeno přírodními vrstvami štěrkopísků. Ale zpátky k vodě. Po vsáknutí nějakou dobu pobude v podzemí a zmnoží tak přirozenou zásobu kvalitní spodní vody. Ze studní se pak čerpá do svodného řadu a dál do hlavní čerpací stanice v Káraném. Zpátky? A já také. Tady dole. Takže pojďme si to zopakovat. V Káraném se využívají 3 zdroje vody. Nejvydatnějším zdrojem je voda z přirozené infiltrace, tedy voda vsáknutá do okolí řeky Jizery. Vydatností za ní příliš nezaostává voda z umělé infiltrace, při které je z jezu na Jizeře přečerpaná na pískové rychlofiltry a následně do obřích venkovních vsakovacích van. A do třetice voda artéská, z hlubokých vrtaných studní s několik tisíc let starou a vzácnou vodou. Tekutinu ze všech 3 zdrojů tady smícháme, hygienicky zabezpečíme chlorem, aby se vydala na cestu 3 výtlačnými řady do Prahy. Mimochodem, vodu odsud z Káraného používá k vaření piva jeden pražský pivovar i výrobce jedné nejmenované značky proslulé bublinkové limonády. Tak dobrá ta naše voda je. Ale lepší je samozřejmě čistá.